20 let randění. Lucka? Je to pořád stejný. Kretén střídá kreténa. Láska na inzerát má svoje úskalia. Stačí jedna schůzka a je dole blůzka. Keď sa konečne objaví ten pravý. Víš, co na něm je? S tým mladým nemaj. Kardiostimulátor. Netreba sa tešiť dopredu. Hezkej, milej, vtipnej. A hlavně si nedělat žádný předčasný plány. Jiří Langmajer v romantické komédii. To už by stačilo, odcházíme, pojď. Ne, chtěl bys držky? Jsi ženatý a budeš tady přes seznam pro mě? Pane bože, ty to vidíš! Zoznámka. V sobotu o 17. na Jojke.